OK, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a přátelé, dneska si projdeme nejnovější update, který proběhl na serveru a tím je rybaření. No a já, jelikož jsem v životě nerybařil, já vím, je to ostuda, tak o tom toho moc nevím, ale jednu věc si jsem jistý, že vím 100% a to je to, že k rybaření potřebujete vodu, takže jo přátelé, ještě předtím, než se pustíme na samotné rybaření, tak budeme muset skočit na náš klasický počítač, kde zakoupíme nějakou tu lodičku, protože vy na serveru můžete rybařit na 4 různých místech, například na jezeře, v řece, na pobřeží nebo v moři, no a čím jste na větší ploše, tím jsou vzácnější ryby a následně z nich vyděláte víc, čili přátelé, my dneska zkusíme ulovit něco hodně vzácného v moři a k tomu logicky potřebujeme nějakou tu loď, takže kde my ji konkrétně máme a my ji koupíme, pokud se nepletu, tady doctease.com a tady si můžeme vybrat úplně jakoukoliv loď my vlastně chceme. Máme tady spoustu druhů od člunů až po teda velký tady ty jachty. Tak já bych to viděl asi třeba na... Asi nic náročného bych nekupoval. Já bych to viděl asi možná tady na toho speedra, ten ani není moc drahej. A vezmeme ho třeba v červený barvě, proč ne? A přátelé, jdeme na to. Zakoupili jsme speedra a teď pokud se nepletu, tak my bychom k tomu ještě potřebovali přístav, protože pokud vím, tak jinak by teda ta loď neměla fungovat, nebo OK, ale možná funguje. Možná přístav tak úplně nepotřebujeme. Každopádně výhoda mýho domu, novýho domu je ta, že máme přístav kousek, takže pojďme tam rychle doběhnout, no a hned si vysvětlíme smysl dnešního updateu. Tak kde pak máme lodičku a máme ji tamhle, výborně. Takže přátelé, vy k tomu, abyste mohli začít rybařit, tak potřebujete se dostat do obchodu s rybama, nebo do rybářského obchodu respektive, kde koupíte veškerý vybavení, který vy potřebujete, a to je například prut, udici a tak podobně, čili přátelé. My to uděláme úplně jednoduše. My si dáme lomeno GPS a tady si najdeme, pokud se nepletu, ano, tady rybářský obchod, a kde je nejbližší, a nejbližší je v Tierra Robada, což je kousek odsud. Jinak přátelé, já už jsem tady ten nový update testoval a musím říct na to, že nejsem úplně jako velký odborník, tak mě to hrozně baví a řekl bych, nebo troufnu si říct, že jsem se spoustu nových věcí naučil, tak pokud i tak bych dneska řekl nějakou hloupost, tak mi to dejte do komentáře, rád se něco nového naučím, protože já jsem v životě nerybařil, ano, je to ostuda, ale věřím, že nejsem jediný, takže podle mě i spoustu z vás se nových věcí dneska taktéž naučíte. Tak přátelé, rybářský obchod, a jdete zde, je označený tady s tou rybou a jak jsem koukal na serveru, jich je fakt hodně, jsou skoro na každém rohu, takže se nebojte, že byste rybařili v nějakých dálných vodách a neměli šanci se do tohoto obchodu dostat, to se tak úplně nestane, takže v klidu. OK, takže pojďme tady k nábořníkovi, zdarec šéfíku, my si tady musíme teda přátelé koupit návnadu, vlasec, háček a udici. Přátelé, já jelikož tohle tom ještě nejsem úplně znalej, tak si nemůžu koupit živou návnadu ani pletený vlasec, protože mám takový pocit, že to můžu koupit až od 20 ryb nebo 10 ryb, jasně, což já jsem zatím ještě neulovil, ulovil jsem asi jenom 4 na vyzkoušení, takže já jsem pořád ještě lempl, tím pádem pojďme koupit co nejvíc návnad my můžeme, a to je konkrétně 20, pak musíme koupit vlasec, těch myslím, že můžeme mít pouze 5, háček myslím, že taktéž 5, a pak je ještě dobrý koupit udici, která sice není úplně levná, ale za ty výdělky si myslím, to stojí, tím pádem za 8 000 a my jsme ji zakoupili. Jinak pak ještě jako bonus je dobrý koupit chladící box. Jinak ten box je dobrý proto, že pokud vy ty ryby ulovíte, tak oni se hned začnou kazit a ten chladící box by vám měl nějakou tu konzistenci udržet, aby se vám ty ryby tolik nekazily. No a pak, pokud nechcete dostávat wanted level, tak je dobrý koupit rybářský průkaz, který stojí 440 000, ale přátelé, já rozhodně wanted level nechci, tím pádem ho kupujeme. No a řekl bych, že my jsme ready pro to, abychom zkusili naše první rybaření. Tím pádem pojďme zpátky k naší lodi. No a můžeme si vybrat nějaký místečko. Já asi pro začátek vyberu nějaký místečko tady v San Fieru, takže řekněme pobřeží. Můžeme potom zkusit se dostat na moře, případně do řeky. Ale já si myslím, že pro začátek pobřeží rozhodně bude stačit, abychom vyzkoušeli, zda vůbec jsme v tom dobří a případně se potom mohli posunout. A kámo, jo, už jsem selek, že tady nemám svoji loď, takže přátelé, nasedáme a kam my teď pojedeme, tak já bych to vzal zhruba někam sem, na tady z toho otevřený moře a můžeme tam schválně zkusit rybařit a nebo mě ještě napadlo, já jsem včera rybařil na tady z toho malinkým ostrůvku, který sám o sobě je dost zajímavý a tady jsem ulovil několik vzácných ryb,
tak jsem zvědavej, třeba bude mít dneska podobný štěstí, jinak na tom ostrůvku vidíte, několik lidí paří, tady probíhá celoroční party a pojďme si s nima zatrsat, jo jo jo. Takže přátelé, takhle vy se na rybách samozřejmě zpřátelíte, což je hezký, ale my teda jdeme rybařit, čili přátelé, jak to funguje. Vy musíte zmáčknout enko a jít tady dolů do kolonky rybaření a tady spustíte rybaření. Tím pádem mezerníkem nahodíme co nejdál a mrkejte se na to. Teď je důležitý sledovat tady ten, řekněme, já něco tady tu udici. A pokud se začne hejbat nějak jako víc, tak je dobrý zatáhnout za ten prut a postupně tahat vlastně tu rybu k sobě, k pobřeží. A vlastně vy musíte střídat jak navíjení, tak i tahání, protože by se vám mohlo stát jinak, že ten vlasec přetrhnete a to vy nechcete. Doufám, že dneska si neukážeme přetržení vlasce, ale řekněme, že mně se to povede třeba 9x z 10 případů, protože jak říkám, ještě v tom nejsem úplně dobrý, tak vám ukážu všechny možné způsoby a právě teď se nám začal vlasec hejbat, tím pádem pojďme tahat a musíte teď poslouchat, co vám to GTAčko říká a pokud uvidíte šplouchnutí, tak musíte za tu rybu zatáhnout, aby samozřejmě se vám nevzpírala. Zatím my nevidíme šplouchání, my vidíme zatím takovýhle ty kruhy, což je v pohodě, pro tady se to stačí pouze mačkat mezerník nějak řekněme přirozeně, aby se vám ten vlasec nepřetrhnul. Zatím si myslím, že se mi to daří docela dobře, to jsem ani nečekal, že mi to takhle půjde. Ryba se nám vůbec nevzpírá a ok, přátel, nic jsem nechytil, taky dobrý, ok, i to se může stát, ne vždycky chytnete to, co chcete, takže pojďme tomu dát druhý pokus, opět spustíme rybaření, nahodíme co nejdál a opět budeme čekat, než se nám tam nějaká ta rybička chytne. Jako je to taková klidná aktivita, pohoda, vyčistíte si u toho hlavu, reálně já jsem to tady včera testoval 2 hodiny, ano, za ty 2 hodiny jsem chytil asi 3 nebo 4 ryby, je to bída, ale prostě já si u toho krásně vyčistím hlavu a rozhodně musím říct, že mě to hrozně začalo bavit, když se vezmete taková blbost a fakt to spoustu lidí na tom serveru zabaví, protože vidíte sami rybáře, jak jsou na lodích a tak podobně a jinak se tam mrkejte se, právě teď ta ryba se mi spírá, tím pádem já ji musím zatáhnout, aby toho nechala a hned co uvidíme takový ty kolečka kolem té ryby, tak můžeme začít navíjet, který teda zatím bohužel, a už je vidím a zase tahá, to bude něco velkýho, přátelé, tady to musí být něco velkýho a ok, je to tak velký, až se mi z toho vlacec přetrhnul, jo i to se může stát, tak přátelé, jelikož nemám dneska moc štěstí, jako takhle nějak zhruba vypadal včerejší můj celý den, já to zkusím na druhé straně, já to zkusím někde zhruba tady, tak pojďme to vyzkoušet, opět teda nahodíme, hopla, jinak jak jsem říkal, abych dokončil myšlenku, tak vidíte samý lidi kolem vod, všichni jezdí na lodích a tak podobně, jako dává to tomu serveru zase nějakou, řekněme, specialitku, kterou nikdy jindy nenajdete a tím si myslím, že Vrtolovsko je a vždycky bylo speciální. A už je vidím, tamhle kousek od nás, přátelé, kousek od nás, tak pojďme trpělivě tahat k sobě, já si myslím, že nám to jde velmi, ale velmi dobře, zatím se nevzpírá, což je dobře, tak pokračujeme v dobře odvedené práci, musíte být trpěliví, jinak to bohužel na rybách nejde a bohužel občas se vám stane, že se vám vlastně přetrhne, nevadí, prostě koupíte novej, pokračuje se dále, tak přátelé, kousek ode mě, tohle už musím zvládnout, tak nepospíchám, trpělivě mačka, mezerník, je to v pohodě a přátelé, tady prostě nejde nic chytnout. Sorry, nedá se nic dělat, na pobřeží dneska štěstí nemám, čili hele, já nasedám na svou novou loďku a pojďme se dostat někam na moře. Tak, vítejte v Las Venturas, tady je zatím stále ještě pobřeží, tamhle u Palomino Creek, kde jsem dřív bydlel, tak máme jezero, ale nás, jak jsem říkal, zajímá právě moře a mám takový pocit, že moře začíná za tady s tím mostem. Tak co, tady by si myslel, že už mohlo být moře, tady podle mě pobřeží úplně reálně nebude. Tak pojďme tady zastavit, pojďme otevřít rybaření, zkusíme se nevykoupat samozřejmě. Tak nahodíme a teda kde lovíme a lovíme v moři, výborně. Tak konečně jsme se na to moře dostali a pojďme si počkat, než se nějaká ta rybička chytne. Tak co hele, bude mi to štěstí, začíná se na ten háček docela hejbat, ještě tomu dáme 10 vteřin, asi myslím, že už se konečně něco chytne, začíná to být hodně, ale hodně zajímavý, jinak kolem mě žádný hráči, takže výborně, tady by to nemuselo být ulovený, i to se může stát například v jezeře, se mi už stalo, že kolem mě rybařilo 5 hráčů a všechny ryby mi vychytali, tím pádem použil, pak na mě žádný ryby nezbyly a musel jsem změnit lokál a přátelé, ryba mi utekla.
skála, i to se může stát, ok, jasně, jsme v moři, tady mi to ty ryby asi nedají zadarmo, tím pádem na první dobrou úplně štěstí nemáme, pojďme tomu dát ještě jeden pokus. A je to tady, přátelé, je to tady, tady to cítím, že konečně už bude ta ryba, po který celý video toužíme. A ještě taková jedna historka, co mi říkal jeden můj spoluhráč, tak prej tady prl rybu za 200 000 dolarů a to si myslím, že pak už je jako velký kousek, to musel být nějaká hrozně těžká ryba, ale třeba dneska bude mít podobný štěstí, zatím to úplně tak nevypadá, musíme nad ní vyhrát. Já říkám, že neukončím video, dokud z toho moře minimálně jednu rybu dneska nevytáhnu a doufám, že už to bude tady sta, protože moje skóre je fakt bídný a říkal jsem si, že na video bych mohl mít štěstí, abyste viděli, jak to zhruba probíhá nějaký jako dobrý den rybaření. Bohužel zatím ten den je takovej bídnej, ale to všechno může změnit jeden jediný kousek, který snad nám neuplave nebo nám nepřetrhne vlasec, musíte prostě být trpěliví. Kámo, nevzpírej se proti neskušenému rybáři fanimu, i tak nemá šanci, já tě ovládnu, tak pojď ale kousek, přátelé, kousek od nás, musíme být skutečně trpěliví, právě mi server dal 25 000 za to, že jsem dobrý hráč, super, ale já potřebuju aspoň, aby mi server dal nějakou pořádnou rybu, přátelé, kousek od nás, tohle už musí vyjít, máme ji a... Přátelé, havis nebo havíš za ani ne kilo, to je smůla, přátelé, to ne, ale nějaký achievement jsem splnil, nevím jaký, asi že jsem vylovil rybu z moře, netuším, nicméně tohle je fakt bída, dejte mi poslední, přátelé, poslední pokus, víme, že to jde a já potřebuji chytit něco alespoň 10-kilovýho. Tak přátelé, tohle to musí být žralok, to nic jiného nebude, nedělám si zranu, netuším, co to bude. Nevím ani, jestli to může být žralok, vím, že v GTAčku v moři tady na Vatelsku žraloci jsou, už jsme o tom dělali i video, ale nejsem si jistý, zdali ho můžu ulovit, nicméně zatím ještě nevidím špouchání, a už ho vidím, kousek od nás, tak pojďme být trpěliví, nepřetrhnout vlasec, to je základ, protože bez vlasce to samozřejmě nejde, tak táme v klidu, ryba se nám už spírá. Což je normální, v moři s tím musíte počítat. Říkám si, asi kdybych měl pletený vlasec nebo dvojitý háček, tak to bude jednodušší, bohužel, já zatím mám pouze začátečnické vybavení, takže tak jednoduchý není, ale teď by to už konečně mohlo vyjít. Pomalu v klidu a máme ji tady. Je to tady, tak co to bude, kámo, co to bude a je to, yes, chňapal za necelý 4 kila, ok, to mi stačí, přátelé, to mi bohatě stačí, není to sice 10 kilovka, ale je to 4 kilovka, i tak si myslím, že bych ji mohl prodat za nějakých 15 000, takže přátelé, pojďme rychle do 24/7, který má takový pocit, že je tady kousek v Palomino Creek a pojďme ty ryby prodat. Tak přátelé, jsme tady a pojďme rychle, makačka. Teď přesně nevím, kde konkrétně tady je 24/7, mám takový pocit, že jsou tady dva obchody a měl bych jeden z nich určitě trefit. Mám takový pocit, že byl kousek od mýho bývalého domu, který tady, jak jsem říkal, bohužel teď už nevlastním, teď ho vlastní zase někdo jiný. Tak pokud se nepletu, je to ono, Payday Loans, to nevím, co je přesně, to je, ok, to je zastavárna, dobrá, tak zastavárna úplně ne, tady se dají prodat perly, moment, počkat, tady se dají prodat perly, a mám takový pocit, že perly by měly být, tady, hele, perly, a za 25, bohužel, tady teda zastavárníka nemáme, ale my ho zkusíme i tak natáhnout na třeba 28, bere to, hele, 26,5, trpělivost mu moc nespadla, tak zkusíme to vytáhnout aspoň na 27,600, nabízí 27 a já si myslím, že na 27 000 se už dohodneme. Tím pádem borče sice tě nevidím, ale i tak to beru, bohužel, obchod byl vykradený a přátelé, achievement splněný, další bůra na našem účtě za evidentně prodat nějakých perel, ale já tady teď chci prodat ještě ryby. A tady přátelé, General Store 24/7, tak hele, kde pak mám šefíka, tady mám šefíka. Tak přátelé, jdeme na to ryby a havy se teda za ok 6 000, ale chňapala, ten je za necelých 10 000, čekal jsem možná trošku víc, nevadí, i tak jsme teda dneska vydělali nějakých, řekněme, 25 000, což za půl hodiny je sice bída, ale přátelé, furt lepší něco než nic, takže přátelé, pokud vás dnešní rybaření bavilo a chtěli byste si to vyzkoušet na vlastní kůži, tak není nic jednoduššího než přijít na server a tady si to samozřejmě vyzkoušet, jinak ani k tomu nepotřebujete loď, jediné co potřebujete je teda prut, nějaká návnada, udice, háček a vlasec a to je vlastně všechno a pak můžete rybařit stejně jako já. Takže přátelé, díky moc za pozornost, mějte se krásně, držím palce a napište mi schválně do komentářů vaše největší úlovky a za kolik jste je prodali. Takže zatím, zdarec.
Thank you.